lidi, já vás vítám u mého prvního, to není, ne videa, ale videí už mám asi dvě, teď momentálně myslím. A tady to bude teda poznávačka, dalo by se říct taková review, Frankenstein, já nevím, jak se to vyslovuje, upřímně se omlouvám. Ale každopádně je takováhle, tady není v normálu, protože v normálu v té době nebývala. A omlouvám se tady za to pozadí, ale prostě nenašla jsem jiný místo, kde by bylo super světlo a kde by se teda dalo tohleto video točit. Takže teda jen pro informace jmenuji se Honey Swamp Videos, jak byste asi mohli zjistit, a tedy můžeme jít na to. Jako první jsem si tady určitě všimla tohoto deníku. Teda jako monsterky, ale pak tohoto deníku, je to asi divný, že ten deník je za tou monsterkou. A že jsem si dřív nevšimla třeba hřebenu, nebo tak. Ale ne, nebo nějakých těch ní doplňků. Teda je to deníček a jak vidíte, je to v němčině, takže Franky jsem objednávala přes internet a z Německa. Teda je tam takhle, jako to je u těch amerických, když si objednáte z Ameriky, akorát tady to všechno je německý, tak je to má tohleto. Tohleto, když se to prodává v Česku, tak tady to třeba neuvidíte, když to má prostě takový ty. Takže je to takovýhle normální deníček, má takový hezký písmo. A mně se teda ten deníček líbí, je úplně normální, jako u každý monsterky. Další tu teda máme tenhle počítač. Je takový mini notebooček. Počkejte, já vám ho otevřu. Takhle vypadá. Zevnitř jsou takový, myslím, že Monster High Web a tady je normálně taková prostě klávesnice. Teda je takovýhle černý a je plastový a vypadá to fakt skoro jak notebook opravdický. A líbí se mi moc. Nadále tu tady máme tenhle ten hřeben. Je teda jako s lepkou Monster High jako každý hřeben. A teda takhle má tady to Monster High. Je teda super a je takovýhle krásný modrý, takže úplně typický hřeben Monster High, akorát, že je to jiná barva. A teď ku podivu samotnou panenku. Tady ještě tady jeden doplněk, který má na sobě, což je takováhle hezká kabelka elektrická s bleskem. Zadu vypadá nějak takhle. Víte, že je celkem hezká. A tady má takový malinký otvor, že do toho můžete něco strčit. Ale myslím, že tam nic strčit nejde. Tak, Frankenstein jsem udělala takovýhle účest. Původně měla úplně jiný. Původně měla tady, myslím, že nějaký skřipík a jinak měla rozpuštěný vlasy. A, pardon, já jsem se musela trochu přesednout. A takhle si je taky pěkná, protože jsem tady udělala ten účest. Sakra, ona spadla. Jsem jí teda takhle udělala ten účest, nemohla jsem někde najít bílou nebo černou gumičku tenkou, tak jsem vzala červenou, ale až ji najdu, tak ji udělám červený schulík, ale myslím, že to ničemu nevadí. Krku má jako každá panenka, Frankenstein Monster High, tam má takovýhle stehy a šroubky. Co se obličeje týče, make-up je v podstatě skoro stejný jako v normále, teda make-up má úplně jiný, tady ty, ona má takhle modrý a růžový stíny a tady má takhle rtěnku tmavou. Její obleček je taky moc pěkný, líbí se mi. Vidíte, že má tady takovýhle vzory. Jak mi to neostří. No, prostě takovýhle hezký vzory. A to je taková vestička, která se pak dá sundat. A ještě mimochodem je k ní takovýhle normální modrý stojánek. Takovýhle normálně tady, jako každý jiný stojánek, takovýhle vzor. A pod tím je takováhle kostkovaná košile, úplně celá je kostkovaná ta košile. A ta košila je vážně hezká. Good. Takže to byla celá review Frankenstein, takovýhle teda. Doufám, že se vám moje video a moje video líbilo a u dalšího videa se mějte zase krásně. Ahoj! I'm a monster, I'm a monster.